Veronika Ročková, profesorka ekonometrie a statistiky Chicagské univerzity. Dobrý den. Dobrý den. My zrovna natáčíme tady, kde vlastně vy působíte, kde vyučujete. Můžete mi říct, jak jste se sem z Česka dostala? To je takový dlouhý příběh, nevím, jestli na to máme přímo čas. Ale do Ameriky jsem se vlastně dostala na základě spolupráce s jedním profesorem, který mi nabídl pozici na Pensylvánské univerzitě, kde jsem působila 3 roky ve vědecké vlastně činnosti. A to bylo takový možná štěstí, že se mi tady ta příležitost naskytla, protože si myslím, že dostat se sem přímo z České republiky bylo asi hodně jako náročný, protože já jsem měla takový vstupínek přes Holandsko, přes Belgii, kde jsem teda měla možnost spojit se s akademickou teda obcí tady v Americe. Jak to tady vlastně jako vnímáte? Už jste tady, pokud se nepletu, 7 let. Navíc, jestli si dobře pamatuju, jste se sem dostala i díky tomu určitému článku, který jste napsala. Takže vlastně vám pomohlo i vaše publikační činnost. Takže moje otázka je, jak vlastně důležité třeba ty články jsou i z hlediska, řekněme, toho globálního zásahu, protože díky tomu jste tady v Chicagu. No, tak já jsem studovala v Holandsku, dělala jsem tam doktorát a měla jsem nápad na článek, který jsem tenkrát komunikovala se svým vedoucím diplomové práce, nebo disertační práce, a on tomu nápadu nějak nevěnoval moc pozornost. Takže jsem tak nějak pořád čekala na ten správný okamžik, aby se ten nápad dostal ven. A naštěstí teda jsem měla tu příležitost setkat se s jedním profesorem, který tam právě byl na návštěvě, a tomu se ten nápad strašně líbil. A on mi tenkrát řekl, to bude tvůj kariérní článek. A to byla taková určitá věta, která mě dodala kuráž vlastně ten článek jako napsat. Tenkrát jsem publikovala si v jednom nejlepších časopisů. A to mi dodalo takovou jako kuráž prostě postupovat v té akademické kariéře. A na základě toho článku mi právě byla nabídnuta ta pozice. Takže ta publikační činnost byla strašně důležitá. Bez toho vlastně by tady v Americe je takový přístup, kdy když někdo něco má co nabídnout, tak vlastně nezáleží, odkud je. A tak jsem si vždycky myslela, že tady ten American Dream je jako posobu, a chtěla jsem si to vyzkoušet na vlastní kůži, no, a zjistila jsem, že to tak vlastně... Vy jste zmiňovala, že jste předtím byla v Belgii, v Holandsku, pak tedy v Americe. Jaké byly jako vaše první dny? Dokázali byste to popsat? Přece jenom, řekněme, Evropa je Evropa a pak máme Ameriku. Jak jste se tady jako cítila na začátku? Co vás třeba překvapilo, ať už milé nebo nemilé? No, já jsem měla takový hodně velký očekávání. Ta nabídka byla taková... já jsem neplánovala do Ameriky vycestovat. Bylo to nějaké překvapení. A já jsem se strašně těšila, protože jsem z toho Holandska už byla taková, myslím si, možná neúplně unavená, ale byl tam určitý postoj třeba k východním Evropanům, který se mně moc nelíbilo. Měla jsem pocit, že bych tam třeba tu akademickou kariéru, tím, že jsem nebyla Holanděnka, že by to bylo jako náročnější. A že tam byl určitý strop a tam byly jako kulturní rozdíly. A já jsem měla pocit, že v Americe ten strop jako takovej není. A že nezáleží vlastně, jestli jsem teda z východní Evropy, nebo ze střední Evropy, nebo ze západní Evropy. Že vlastně, když člověk má co nabídnout, že vlastně se dokáže prosadit. Takže já jsem tam vlastně jela tady s tou ideou toho, že to je vlastně možný. A ty první momenty byly takový docela náročný, kdy jsem vlastně poprvé přistála teda v Americe s tím kufrem, takzvaně. A procházela jsem tu celní kontrolu, tak jsem si říkala, co jsem vlastně vyvedla, kde jsem se to vlastně vyskytla, protože jsem všechno ponechala teda v Evropě a přistala jsem s tím kufrem. A bylo to velice takový emoční, že jsem si říkala, že jsem opravdu spolíhám jenom sama na sebe. A ty začátky byly náročné v tom, že jsem neměla takový jako credentials, že jsem neměla ten titul z Harvardu nebo Stanfordu. Byla jsem takový akademický obci, která byla na vysoké úrovni. Tenkrát to bylo vlastně druhý nejlepší oddělení statistiky na světě po Stanfordu na Pensylvánské univerzitě. A tak jsem měla takový pocit, že nikoho moc jako nezajímalo, jako kdo jsem, odkud jsem, že si člověk musí prosadit sám. A já jsem si uvědomila, že máme úžasnou příležitost se vlastně prosadit, že mi tam byla daná určitá šance. A když si člověk tvrdě zapracuje, tak jsem doufala, že to jako nějak dopadne, a ono to vlastně dopadlo, že mi to vlastně byla daná příležitost. A
já jsem byla schopná vlastně využít toho času k publikaci a pak jsem se na konci toho tříletého tréninku rozhodovala mezi pěti nejlepšíma, jedné z nejlepších vlastně univerzit, včetně Chicagské univerzity. Takže jsem jako splnila ten americký sen, bych řekla. Ale ty začátky byly hodně náročné v tom, že tam byly kulturní rozdíly. Já jsem byla vlastně jediná Evropanka, jedna z možná dvou žen jako studentek na tom oddělení. Takže určitě to nebylo, jako, nebylo úplně jednoduchý jako přesun. Hmm. No a co i ten jako osobní život? Prostě našla jste si nějaký byt a teď orientovat se přece jenom. To jste byla rovnou tady v Chicagu nebo jste měla ještě nějaký mezistupeň americký? Já jsem byla vlastně ve Philadelphia 3 roky. A tam jsem měla i to štěstí, že to oddělení bylo velice jako přátelský, že tam byl dobrý kolektiv, že mě vlastně zahrnulo do toho výzkumu. Já jsem byla součástí teda asi oddělení 15-20 lidí. A věnovala jsem se prostě té vědě, no, že jsem věděla, že to mám jenom 3letý vlastně kontrakt, takže musím na konci toho 3. roku se rozhodnout, jestli teda pojedu zpátky do Evropy, nebo jestli tady budu pokračovat dál. No a bylo mi jako... Měla jsem jako dost velkou pomoc v tom, že Američani jsou velice dobrý v tom, že oni si pomáhají. A měla jsem prostě takový pocit zahrnutí do toho kolektivu a byly tam lidi, co mě pomohly třeba jenom si třeba koupit telefon nebo si zařídit telefonní číslo, takové základní věci z začátku. Takže jsem, jako problém v tom nebylo, protože jsem měla takový support systém, kde mi bylo jako hodně lidí pomohlo. Jak je to s tou prací? Jste už na takové, řekněme, tak jste profesorka, to už je nějaká pozice relativně vysoká. Dá se tím v Americe tady jako slušně uživit? No, tak to je vlastně rozdíl mezi tou Evropou a Amerikou je v tom, že tady je většina těch jako dobrých škol privátních. Takže jsou tady vysoké nároky na tu výuku. Profesoři tady jsou hodnoceni za tu výuku a je tady taky velký standard na tu publikaci, kdy vlastně od nás se očekává, že budeme prostě cestovat po světě, přednášet a publikovat kvalitní materiál, který má určitý jako přesah a impact na společnost. Takže ty nároky samozřejmě jsou vysoké, ale také je tady ohodnocení za ty výsledky. Což u nás v Evropě třeba není zase tak velký důraz na tu publikační činnost. Třeba profesoři v Evropě více učí než tady v Americe. A myslím si, že je škoda, že třeba hodně jako talentovaných lidí třeba se nestanou profesory právě kvůli tomu, že je odláká nějaká třeba nabídka mimo akademie, která je jako více lukrativní. Tady v Americe si myslím, že spoustu lidí z těch důvodů jako neodchází do toho privátního sektoru. Vy jste tedy tady těch 7 let, jak často se třeba vůbec vracíte do Česka? No, tak minimálně 2x ročně. Já si vždycky seženu nějakou konferenci v Evropě, kterou navštívím a pak se stavím doma na týden nebo na 2, takže 2x ročně. Je to vždycky pro mě taková dovolená. No a jak třeba vnímají tu vaši kariéru, řekněme lidé v Česku, s kterými jste buď vyrůstala nebo i studovala, protože úplně na rovinu v Česku docela funguje taková ta česká závist. Jak to vnímáte? No, tak já jsem mám takovou osobnost, že já moc o svých třeba úspěchách spíších nemluvím. nemám jako tendenci nějakým způsobem zveličovat nebo si komunikovat každodenní prostě článek, co se mi někde publikuje, zkusili třeba mých kolegů má nějaké social media, kde každý vlastně každou pozvánku na konferenci musí okomentovat někde na Facebooku a to já jsem vlastně nikdy nedělala, takže já si myslím, že spousta lidí ani vlastně neví přesně, jako, co děláme, jak se mi daří. Myslím si, že to je fajn, protože já nechci, aby lidi vlastně měnili přístup na mě na základě toho, co jsem dosáhla. Já chci, aby vlastně měli rádi takovou, jaká jsem, aby mě vlastně ke mně měli ten samý přístup jako předtím, když jsem byla ještě studentka v Praze. Jak to vidíte dál? Dokážete si představit, že byste tady i zůstala? Vzhledem k tomu, řekněme, i k té kariéře, třeba i osobnímu životu, nebo máte v hlavě nějaký ten návrat? No, tak já zatím tady mám teda stálou pozici s tím, že mám velkou flexibilitu v tom, že se můžu vlastně cestovat do České republiky 2x ročně minimálně. Takže to mi tak nějak dopřává určitý volnosti v tom, že mám pocit, že nemusím si vybírat mezi domovem v Čechách a domovem tady v Americe, že můžu mít vlastně oba domovy. A
uvidíme, uvidíme, jak to bude probíhat dál. Zatím se mi tady daří a myslím si, že tady mám takový ideální prostředí na tu vědeckou činnost, která třeba v Čechách, že by třeba ty podmínky nebyly úplně stejný, tak zatím nemám důvod tady tu akademickou činnost nějakým způsobem přerušit a uvidíme, jak se mi bude dařit do budoucna. No a kdybyste poradila nebo mohla poradit českým studentům, studentkám, kteří by chtěli ať už studovat nebo třeba i dál rozvíjet tu profesní kariéru na amerických univerzitách, nějaké základní rady, aby se jim to podařilo? Tak já si myslím, že hlavně ta kuráž. Já mám tam takový příklad. Já jsem teď vlastně vedoucí toho doktorandského programu pro naši skupinu, pro náš obor. A kontaktovala jsem i nějaké lidi v Praze s tím, že jsem chtěla, aby věděli o tom našem programu. Chtěla jsem, aby nějaký talentovaní čeští studenti třeba podali přihlášku, ale žádná přihláška nepřišla. Myslím si, že třeba součástí toho je, že tady jsou takový vysoký nároky na angličtinu, že třeba je součástí těch aplikací bude zkouška z angličtiny, ale hodně studentů třeba nejsou dostatečně připraveni na to, protože v prvním případě prostě mít takovou certifikaci z angličtiny, která jim potom umožní posílat přihlášky na ty ostatní, na ty americké školy. No a potom taková asi kuráž. Já si myslím, že třeba u nás v Čechách to může vypadat, že je to takový nedostupný tady studovat v Americe. Já jsem se to taky domnívala. Tenkrát by mě ani nenapadlo teda žádat o doktorandský studium v Americe. Možná protože jsem měla pocit, že nikdo z profesorů mě k tomu tak nějak jako nepodpořil, nebo že tam měl nějaký přímý kontakt. Takže to bylo pro mě takový jako velký sen, který byl jako nedosažitelný. Ale když se na to podívám z té stránky toho profesora, který tady je, který prochází těma přihláškama, tak si říkám, že je to škoda, že nás v Čechách ty lidi jako se třeba neodváží. No dobře, ale není to i otázka peněz. Většina těch škol tady je prostě soukromých, kde člověk musí platit samozřejmě peníze každý rok a nemalé, bych řekl. Nevím, kolik se třeba platí tady. Ale tak i tohle může být přece ta bariéra. Tak tady to doktorandské studium vlastně je sponzorované. To vlastně je tady stipendium, takže to vlastně toho studenta nic nestojí. Ale na ty undergrad degrees, tak samozřejmě to by vyžadovalo taky stipendium. A to samozřejmě může být taky jako velká bariéra. No a kdyby to stipendium neměl a stejně tady chtěl studovat, kolik vlastně tady stojí ta škola? Záleží, která škola tady u nás. To stipendium, nebo to vlastně to roční vlastně náklad se pohybuje mezi 60-70 tisíce dolarů ročně. Teď takové téma, které jako Amerika dlouhodobě řeší, vlastně postavení žen v té společnosti, v tom pracovním prostředí i řekněme osobním životě. Jak to vnímáte vy? Jste žena, profesorka, předpokládám, že tady asi taky tak jako všude zatím, nebo minimálně v Česku převažuje ta mužská část profesorského sboru. Je to jako jiné oproti, řekněme, Evropě nebo Česku? Jak to tady vůbec vypadá? Nebo jsou nějaké, že se snaží tady víc zvyšovat podíl žen? Nebo nevím, řekněte mi váš názor. Já třeba nemám pracovní zkušenost České republiky. Já jsem odešla před 15 lety. Nikdy jsem asi nepracovala v žádném vlastně já jsem vlastně studovala v Praze a pak jsem odešla, takže nemám jako pracovní zkušenost. Ale třeba jako ta zkušenost jako ze studentských let tak byla taková svým způsobem přínosná, protože jsem si dokázala tak nějak možná zocelit v tom přístupu a nebrat si třeba nějaké věci úplně osobně. Já myslím, že ten přístup k ženám třeba v Americe nebo v Evropě nebo kdekoliv jinde může být podobný, ale to, jak se to jako manifestuje, je trochu jiné. Já si myslím, že u nás v Čechách možná se to změnilo za posledních 15 let, ale měla jsem takový pocit, že se třeba od těch žen neočekává, že třeba budou dobré v nějakém oboru. Tady v Americe to třeba si to třeba lidé taky můžou myslet, ale oni to tak úplně třeba neverbalizují, že o tom nemluví. Že vlastně ten přístup je takový jako tiší, že mám pocit, že není úplně, se nesetkávám s přímou jako nějakou verbální konfrontací, že by mi někdo řekl, že na něco nemám, nebo
že tohle pro mě není. A, takže to se mi tady ještě nestalo, ale je, je to vlastně taková, takový quiet, tichý přístup, kdy mám pocit, že třeba nějaké dveře mi byly trochu jako uzavřený a musela jsem si o ně říct. A není to úplně ideální, ale myslím, že se to zlepšuje a je podstatné, aby třeba ženy dokázaly nenechat se vlastně odradit od nějakých situací, kdy mají pocit, že něco jim je, není dopřáno nebo něco se od nich neočekává, tak aby vlastně se tím nenechali ovlivnit. Nenechat ovlivnit a ozvat se, ne? No, tak ozvat se, určitě si říct o to, co si myslí, že si zaslouží. A taky jsem zjistila, že je celkem přínosné třeba nějakých věcech mluvit, když třeba se stane nějaká věc, co mi je nepříjemná, kdy jsem třeba nebyla třeba na seznamu lidí, kde si myslím, že jsem měla být se svojí expertízou, tak jsem se potom ozvala a vyjádřila jsem vlastně, proč si myslím, že bych tam měla být. A pak vlastně tomu člověku vysvětlím, jak to působí a že by třeba do budoucna mohli brát víc ohled na třeba na ženy a zahrnout je více do takových aktivit. Takže já potom jí dám nějaký feedback a myslím si, že ten feedback je hodně důležitý v tom, aby se třeba muži a všichni vlastně i ženy tak nějak uvědomili, že třeba mají nějaký silent bias nebo nějaký vnitřní bias, který ovlivňuje, jak se vlastně se chovají. A je to tady pořád, jak my to známe z těch filmů nebo seriálů, ale vychází to z reality, kdy došlo k tomu baby boomu po druhé světové válce, kdy vlastně muži pracují a ženy jsou v domácnosti a starají se o dům, o děti. Pořád ten přístup tady takový je, nebo se to už taky mění? Tak on je asi rozdíl samozřejmě, kde v Americe jste. Když jste někde tady na východním pobřeží v těch velkých městech, tak tady to asi už tak úplně nefunguje, ale jak tohle vnímáte? No tak já si myslím, že tady pořád nějaký takový očekávání je, že vlastně muž teda je živitel, taková tradiční jako role mužů a žen. A to třeba u nás v Evropě úplně tak není. Já jsem vyrostla vlastně ve společnosti, kdy ženy si pracovaly, vychovávaly děti zároveň. Takže to byla pro mě taky taková velká inspirace. Já si myslím, že třeba ty ženy v Čechách dokážou zvládnout víc než ty ženy tady v Americe. Jste tu už dlouho, respektive sama jste říkala, že vlastně v Česku jste nikdy nepracovala jako profesně. Tak už máte jako americké občanství, nebo jak vlastně vy už jste v této fázi, takže máte i pojištění, všechno to už máte prostě v americkém systému, jste zavedená takto? Tak já jsem teď na zelené kartě s tím, že vlastně to občanství, mám nárok na něj po 10 letech, což bude vlastně tento rok, takže očekávám, že budu žádat o to americké občanství také. V Česku se hodně řeší jako důchodová reforma, že lidé vlastně nemají nebo si neodkládají dostatek peněz na penzi. Jak to třeba řešíte vy, nebo jak velký problém nebo malý problém to je v Americe, tato záležitost? Většina vlastně Američanů spolíhá na investice. Takže vlastně od začátku, od prvního zaměstnání si myslím, že každý tak nějak finančně literární Američan by se jako odkládal část svého příjmu a investovali na finančních trzích. Takže to je vlastně takové prostě připojištění, ne úplně připojištění, ale je to vlastně investice. A potom se očekává, že vlastně, když se člověk rozhodne teda jít do duchu, že by to mělo stačit. My jsme ještě nezmínili tu práci, co tady děláte, respektive co vyučujete nebo co jste vystudovala. Dokážete v jednoduchosti popsat, čím se zabýváte? Tak já vlastně se zabývám analýzou dat. Vymýšlím metody na analýzu takzvaných velkých dat. A zabývám se, nebo specializuji se v oboru Bayesovských metod. Studuji vlastně algoritmy, ať už je to třeba machine learning, prediction nebo různé modely pro i zdravotnictví. Já nejsem zvyklá moc jako vysvětlovat svoji práci v češtině a lajkům, takže teď vlastně
přemýšlím, jaký bych vám dala příklad. Tak třeba stačí, ten, když nám nějak, třeba kde se to dá přímo jako v praxi využít? Tak já teď zrovna třeba pracuji na jednom projektu, kdy se zabýváme vlastně ohodnocením performance amerických nemocnic, takže máme data vlastně o různých vlastně outcomes pacientů s různými vlastně zdravotními kondicemi a chceme vlastně pochopit, proč se třeba nějakým pacientům daří líp v nějakých nemocnicích a ne třeba tak dobře v jiných nemocnicích. Takže se snažíme pochopit, v čem je třeba ten rozdíl a jak pomoct těm nemocnicím, které třeba nemají tak dobrý outcome, k tomu, aby to vlastně ulepšili. Vy tedy žijete tady v Chicagu, dokážete si představit, že byste se přesunula i v rámci Ameriky někam jinam? Ten kontinent je obrovský, samozřejmě jsou tady velké i rozdíly v těch jednotlivých státech, ale uvažujete i tímto směrem? Tak mě se v Chicagu líbí. Já jsem se Chicago vybrala. Jsem řekla z pěti dalších vlastně lokalit, včetně New Yorku, takže Chicago je pro mě takový domov už teď. Uvidíme, třeba přijde nějaká nabídka od někud jinut. Ale zatím Chicago a z těch amerických měst jsem tady hodně spokojená, takže zatím nemám důvod se nějak rozlížet někde jinde. Tak uvidíme, kde se potkáme příště. To byla Veronika Ročková, profesorka ekonometrie a statistiky z University of Chicago. Děkuji za rozhovor. Děkuji vám.